No do prdele, teď je to uplácaný z hoven. Z toho smradu se ti dělá zle. Ty pičo, to musím mít. Vylepšíme teda, no. Zdravím všechny u třetího partu téhle české legendy. Dneska rozjebeme třetí kapitolu. Čekají nás celkem 3 exekuce, tak ty lidi kurva vyždíváme až do poslední koruny. Doufám, že máte zaplacený nájmy, protože si ne, jdu si pro vás. A dost keců, jdeme na to. Tato hra není vhodná pro děti, mladistvé a těhotné ženy. Ty pičo, tak to jsou v prdeli. A jsme tady. Pan dealer. Tak, co máme teďka v repertoáru? No, moment. Páni a dámové, jdeme se podívat zpátky do zahrádkářské kolonizácie za panem Hugo Toxem. Dívej se na to. Hop tam. No. Co to je něco? Ten pařez tady, kurva. Něco ti na něm nesedí. Skříníka v pařezu. Na co skříňu? Rozvaděč. Vynikající. A je to. Dívím se, že mi to nezabilo, vole. Na to jsou dobrý. Já chci páni ty dveře. Každopádně teď konc. Po otevření branky získám něco nesmírně cenného. Jestli to bude hovno, tak to jdu otevřít. 4, 2, tak, no je to profi. Kurva, kazetka. Že to bude to naše do toho diktafónku. Máme to tady. A jdem nahrávat. Tak jako tak jdeme k herně. Okno do herny, hudba. Petoška. Puc. Haranti zamrdaný! A je to. Zas mastil bedny, vole, velký palec, vole, velký palec. Co říká, vole, že... Dobodáme. Přišel jsem tě nakrmit. Výživný. Ještě drost sama. Žer, ty příživnický hovno, žer! Ty vole, 5 kilo. A to ten sviňák žebral. Tak. Byla to žebrácká mrtka, co otravovala zákazník. Žádná škoda. A nic jsem neviděl. Mrk. Tak. A já myslím, že tuším. Tady máme 500, jednu božku. Jestli si dobře vzpomínám, tak tady Hades nám prodával nejlepší fet. Tady to máš, kámo, a buď s tím opatrnej. Neboj se nic, kamaráde, neboj se nic. Co je s tím zmrdem? Kurva. Jej se ani ho, ty vole. A nic. Piču si jde na dost. Ty zmrde, a jdeme na to. A jdeme úřadovat, kurva. Co tu chcete do piče? Ty mrtko skurvená rasistická, to jsou moje věci, chápeš? To já vlastním. Kde máte zbylé děti? Já nevím, kurva, včera většina zgebla asi. Já nemám. Nemáš nic, vole. Tak, je na čase začít exekuci. Pořádně si prohlédni všechny předměty v místnosti a zkus odhadnout, které mají největší cenu. Můžeš zabavit celkem 5 kusů. 5 zabavíš tak, že na ní použiješ exekutorskou pásku. Tak do toho, ty kurvo. Tak, tady to máme. 63 litrů 5 pokusů. To umrneme. To segway, to je jasný, vole. No jo, dívej, 25 litrů. Ne, nech to bejt. Tak asi telku, to je jasný, že jo? No dívej. 16,5 litra. Zkusíme. Budeme mu šrajt to tomu zmrdovi. To ještě tam bude mít piču. To je kurva. Za 2 kila, ty vole. Tě mrtka poskáče. Ty zmrde. 20. Co Dívej mi tu se na to, kradeš? dívej se na to. No do prdele, teď je to uplácaný z hoven. Z toho smradu se ti dělá zle. Ty pičo, to musím mít. 19 táců, no výborně. To je překvapení. Po prozkoumání znalcem se dozvěděl, že se jedná o repliku věstonické Venuše od známého romského sochaře Zoltána Zurky, který pro svá díla využívá netradičních materiálů. Na aukci o níž informoval i Georgetownský deník Hnědé právo, se socha prodala za velmi pěknou sumu. No dobrý. Jdi už do piči. No žu, ahoj. Teď už jsem spokojený, Borče. Tak dívej. 25 litříčku pěkně. Telka, no jo, peněženka to byl trochu poděl. Ale myslím si, že velice pěkné. Krásných 82 táců. Vynikající. Hotovo. Koho máme dál? Ty mrtko exekutorská, já tě zabiju. Ty celou tvoji rodinu, ty buzerante. Chcípnete najít rakovinu. No. Teďka půjdem teda vojebat asi toho kluka. No ne, do prdele samozřejmě, ale o ty prašulky, co nám dluží ten zmrdéček. Dětský domov. Tady ten můj synátor povedený, ty vole. Ahoj, táto. Tak kurva. Já moc rád kouřím trávu. No, ty hadrena. Zelený. Díky moc. Pokoj C088. To trvalo, ty zmrde, 5 kilo to stálo, ty kurvo. To ti spočítám, kamaráde, to ti spočítám. Dobrý den, pane, co mi nesete? Ten Brehovský a ty si po uši v hovnech. Co?
Co? Jak Co? co, kurva? Říká se prosím ty, kde máš něco Tady nic cenného? ceného nenajdete. To víš, jo, já si tě podám, ty kurvo. Hajzo nechci, socha z chleba. Socha Jiřího Krytňáře, měřítku 1:1 uplacená z chleba. Máme tady ve skříni, ty. No nic, Petře. Jdem tě trošku začít kasírovat, ty. 400. Dobrý, Ach vole. jo, to mi bude chybět. To víš, že bude, vole. Ale stejně, ten krytňář, myslím krytňáře, vole. Troječka. Potratí taky vemu, ty vole. Nechá tě bez rabu, tak... Prosím, to ne! Hele, vzhledem k tomu, že ten už je z děcáku, jako tady zkusíme na kluka použít trošku. Dělej, nemáš činnosti. Trošku lepší metoda, Nebo no. tě rozpáru jak seletivá pičo. Ne, prosím! Mám tu telefon. No dívej. Telefónek. Ne. No ale jo, hajzle, nebudeš mi do toho telefonu. Jeden zmrde. Skurvený telefon? Děláš si prdel? No to víc, nebo okamžitě chcípneš. Mám to pod postelí. No jo, chlapče. Tak ukaž ten tvůj zlatý grál. Pojď, chlapče. Ne, prosím! A je to. Peťan zkasírovaný. Ale kolik nám to teda vlastně vyšlo, já jsem ani nepočítal. 23 litrů, dobrý. Plněno. Hotovo. Koho máme dál? Já tam máme pana Hugo Toxe, zahrádkářské kolonizaci. Takže, začneme zleva. Pane krokodýle, tady máte. Teďka bude toho zmrda tady. A pana Čikana bohužel musíme asi popravit. Puťa, ty žlutá mrtko. Páni Adámové, dveře zamčené. To pro nás není žádný problém, doufám. A kurva. Šestá. Konečně. Vůbec to nezabralo 10 minut. Ty vole. No ale tady to je jasný. Borec jede elektroniku, takže ho očubujeme elektroniku toho hajzla. Kamerový systém. Ty vole, dobrý, 45 co? Zebni ty sráči. Teďka zajebeme satelit, vole. To jsem teda vzal pičovinu, vole. Karavan. Je skoro 70 prutů. 137, to není špatný. Tohle snad ne. No to no, už je pozdě, měl jsi to rozmyslet dřív, ty zmrde. Žádný takový, ty kurvo. Píčo, ty omio, to pitomio, ty vole, to ne, toho zmrda. To je ten hard disk, vole, nebo je tam nějaká pornografie, nějaký OnlyFans, kurva. Hodně OnlyFans vidím. Dívej, enormní množství zoo, homo, porna i nějaké to krypto. Krásná částka, děkuji ti. Jen si nahrabej. Neboj se, to se postarám, kamaráde, to se postarám, abych tě obral, ty kurvo. Na kole nejezdím, ale myslím, že ta kurva bude něco stát. Udav se. 22. Děkuju, ty kurvo. Měj se. Tak to bylo hezky, myslím, ne? To se nám povedlo. Toho zmrda zkasírovat pořádně. Bude mít možná prémie, kurva, do toho důchodu. Hotovo. To je vyřízeno. Po vykonání poslední exekuce si se vydal zpátky za šéfem. Za tím skurveným Flintstonem, ty vole. Skvělá práce, Brehovsky. Jste chloubou našeho exekutorského úřadu. Člověk jako vy nám tu bude scházet. Pojďte na mou hruď. Abyste neřekl, že nemyslíme na své zaměstnance, tak tady máte menší dárek. Je to voucher na víkendový wellness pobyt v hotelu Relaxo tady u nás ve městě. Díky moc, šefe. Podív se na to. Tak co tu ještě děláte? Vyzvedněte doma ženu a vyražte do hotelu pro zasloužený odpočinek. Mimochodem, Jitku ode mě moc pozdravujte. Ty zmrde, to bylo nacinknutí, kurva. Mířím přímo domů, dneska žádná hospoda, ale pěkně to urovnám s Jitkou. Jo, ten poukaz si určitě udá radost. No a bez tak má pravdu, s chlastem to vážně přehání. To si nemyslím. Když teď odpadne z práce, no tak budeme si z toho vyhnout. Užijeme si spolu důchod, budeme cestovat, budeme... Ty vole, ty si... To myslíš vážně, ne? Co jsi teďka řekl, vole? Kurva, no to nemyslíš, vole. Ty vole. To má, vole, ty vole, to jsou dvorce, ty vole. Pane Brehovsky, je mi to velmi líto, ale musíme váš byt uzavřít kvůli vyšetřování. To je strašný. Kdo mohl něco takového udělat? Chudáky. Kdyby aspoň zabili oblečenou, kurva. Vladimíre, posloucháte mě? Toto je teď místo činu. Máte kam jít? Jo, to asi mám. Dobře, zbalte si to nejnutnější, my se vám ozveme. Ty vole, nejnutnější, no. Čepotí kosovinu, kurva, nebo co? Takhle to nenechám. Na ty líný policejní sráče není spolech. Pustím se do toho sám.
zjistím, kdo to i co udělal a přísahám, že toho skurvisyna pošlu na pravdu boží. To se spolehni. Ráno rozjedu svoje vlastní vyšetřování. Tak jo lidi, pro dnešek je to všechno. Pár třetí, kurva, třetí party je úspěšně za náma. Píče, vole, a dost. Tak jo lidi, pro dnešek je to všechno. Třetí party je úspěšně za náma. Dlužníci jsou vyždímáni na maximum a exekutoři pro dnešek končí a mrdají na to. Jestli vás tahle česká šílenost bavila, nasekejte tam lajky, jebněte odběr a hlavně mi dole v komentářích zanechte ty vaše nápady, co byste těm chudákům zabavili vy. Vidíme se u dalšího partu. Mějte se skvěle. Čus, čus.